Jakub Wagner, dobrodruh, extrémní cestovatel a rybář. Držitel mnoha světových rekordů a všeobecně uznávaný odborník na lov rybích gigantů. Pokud chci chytat největší sladkovodní ryby světa, tak bez nadsázky musím trpět. Musím se vydávat do těch nejzapadlejších a nejvíc odlehlých míst naší planety. Bude lovit ryby, které jsou často více přízrakem a legendou. Po druhé se vydáváme do amazonského deštného pralesa. Tentokrát za rybou, která je nazývána amazonský žral. Největším suncem světa, legendami opředenou pirajbou. Je to nejkrásnější, ale zároveň to nejdrsnější místo, které jsem kdy v životě viděl. Nacházíme se v povodí řeky Amazonky, největší ze všech světových řek. Je konec března, počátek období dešťů. Cílem na této expedici je ryba, která se v místních vodách nazývá Lechero nebo Santiago, známý ale taky pod názvem Pirajba. Je to gigantický druh amazonského sunce, o kterém skoro vůbec nic nevíme. Víme s jistotou to, že dosahuje enormních rozměrů, přesahujících dost možná i 300 kg. Jakubovi první kroky vedou k jeho starému příteli Markovi. Jeho rodina žije na břehu řeky od nepaměti. Rybolov je jejich hlavním zdrojem obživy a rybářský si předávají po dlouhé generace. Hola! Čau! Jakub a Marko spolu podnikli už mnoho výprav. Tentokrát však stojí před životní výzvou. Ulovit a zdokumentovat jednoho z největších světových predátorů, amazonskou pirajbu. Marko je synem indiánů, vyrůstal však po boku misionářů, kteří ho brali na své výpravy. Marko tak prales i vodu zná jako nikdo jiný. Jeho celá rodina žije v naprostém souznění s řekou, která jim dává živobytí. První informace nejsou příznivé. Řeka sice pozvolna stoupá, ale podle Marka zde pirajby ještě nebudou. Pokud chceme uspět, musíme počkat na příchod prudkých velkých dešťů. S nimi snad připlavou i pirajby. Ankre, nemyslím si, že mám kolem sebe hodně lidí, s kterýma bych si takovou expedici dokázal představit. A pokud bych si mohl vybrat jedinýho, tak je to právě Marko. Nemáme kam spěchat, a tak můžeme ochutnat typickou domorodou kuchyni. Muchas gracias. Marco, yo no como pescado. Ay, cierto, ya, tú no comes pescado. Pero vas a comer bananas. Ok, perfecto. Řeknu vám, že kdo neochutnal banány v Amazonii, tak vůbec netuší, jak banány chutnají. Protože ty hrozný chemikálie, které se u nás prodávají, tak s banánama nemají vůbec co společného. Cíl expedice je stanoven. Zbývá tak naložit vše potřebné, připravit se na bezesné noci, mračna komárů a vydat se konečně hledat jednu z nejpozoruhodnějších rybích legend naší planety. Loučíme se s Markovou rodinou a vydáváme se proti proudu řeky. Řeka skutečně stoupá, což vidíme na vegetaci kolem břehu. Pro velké sunce je řeka stále nízko. Nezbývá než doufat, že se období dešťů nespozdí ještě více. Hladina řeky je poseta stromy a starými kmeny, které nám velmi komplikují říční navigaci. Některé stromy jsou nasáty vodou a drží se těsně pod hladinou. Trefit takový strom lodním motorem by skončilo minimálně jeho zničením. V horším případě i převrácením lodi. S pirajbou už jsem se dřív setkal a můžu s klidným svědomím říct, že tohle je ta nejsilnější sladkovodní ryba na světě, která se dokáže vyrovnat mečounům, žralokům a tuňákům stejný váhový kategorie. Pirajba, lečero, kuma kuma a další názvy patří jedné jediné rybě. Největšímu ze všech světových sunců. Řekou migrují tisíce kilometrů
a nikdy nevíte, kde a kdy je můžete zastihnout. Ty ryby budeme chytat z lodě, takže tady těch pár metrů čtverečních se pro následujících několik dní stane naším domovem. Budeme tu spát, jíst, bydlet, rybařit, kompletně všechno. Pirajba je známa svými naprosto šílenými výpady, kde je během záběru schopna vymotat i stovky metrů silného vlasce. Jen pro představu se bavíme o vlasci s průměrem 1,3 mm, takže spíše výplet z tenisových raket. Proud v řece je velmi silný. Aby vůbec nástraha dopadla na dno, musíme použít až 10-kilogramové závaží. Použité vybavení by se hodilo spíše na žraloky. Je těžko uvěřitelné, že ve sladkých vodách žije něco, na co ani takovéto extrémní vybavení nemusí stačit. Před námi je první amazonská noc. Noc plná nadějí. Noční prales má úplně jiný zvuky než přes den. Spí, většinou jsou slyšet jenom cikády. Ale má to svoje neopakovatelné kouzlo. Sedím uprostřed řeky, nikde nikdo, daleko nikde nikdo. A v podstatě jsem tu šťastný. Jedinou radost mi dělá tenhle déšť, ale jeho málo, potřebujeme víc. Břehy jsou celý odkrytý, jsou všude vidět pláže po březích a tady ten déšť řeku rozhodně nezvedne, tak je potřebujeme. Potřebovali bychom, aby se doopravdy otevřelo nebe aspoň na 24 hodin a přišel pořádný slejvák. Mám za sebou první noc na řece a je celkem jasný, s čím se to budu potýkat nejvíc, protože než se dostanu k večeru, tak se budu muset dostat přes hodně krvelačné ryby, které tu v téhle řece žijou. Vlastně každá nástraha, kterou jsem dneska použil, skončila přesně takhle. Po první probdělé noci je jasné, jak moc bude tato expedice náročná. Chytat celý den nástražní ryby, v noci opět slunce a tak neustále dokola. Spánku si tentokrát moc neužijeme. By mohla být přesně nástraha, kterou potřebuji. Je to mota, perfektní. Podívejte se na ní. Přesně nástraha, kterou potřebuji na večeru. Je to sumec, který se tu nazývá mota. Tenhle má ta kilo, dosahu hmotnosti tak kolem 10 kg. Je to jeden z mála amazonských sumců, který nemá trny v prsních a hřbetní ploutvi. U amazonských sumců je jedna velmi zvláštní věc, a to ta, že vousy jsou často skoro stejně dlouhý jako ryby samotný. Tady ta nástraha mě skvěle poslouží dneska večer. Ideální velikost. Velká nástraha, velký dravec. Prales vám nabízí mnoho laskomin. Stačí se pozorně dívat kolem sebe. Uvnitř tohohle kokosu se nacházejí 2 až 3 bílí červíčci, který chutnají úplně stejně jako kokos. Za sebe musím říct, že chutná naprosto skvěle, akorát se trošičku hejbe v té puse. V pralese je na mnoha místech málo světla. Všechno sladké, jako například tohle kakao, tak roste v korunách stromů. Takže si na konci tady zalomím větvičku, ovážu si liánou, udělám si z toho takový háček, s kterým si kakao krásně sundám k zemi. Jsou to jenom trošku praxe,
zaháknout háček. Op. Jo. Podívejte se na něj. Krásný zralý kakao. To si ale nedám tady. Vemu to Markovi jako dárek. Abych se taky trošičku přičinil dnešní večeři. Jakub a Marko se snaží noc co noc líčit nad tolika legendami opředeného slunce. Jeho život je i pro ichtyology velkou neznámou. Nevíme, kde a jak se přesně pohybuje, kde a jak se rozmnožuje, ani kolik těchto gigantických slunců ve volné přírodě ještě vůbec zbývá. Sladká voda byla dlouhou dobu z hlediska obřích tvorů opomíjena. Až v poslední době začínáme zjišťovat, jak unikátní tvorové zde žijí. 1:00 ráno. Kromě mých nástražních ryb tu snad žádný jiný ryby ani nežijou. Hladina je úplně mrtvá. Cikády už mi lezou na mozek. Tak kromě hlávkovýho salátu, dneska bohužel v noci zase nic. Podívejte se, jak dopadla moje nástraha. Všechny tady ty malý kousance, to jsou kousance od ryby, který se říká carnero. Až tady ta rybička najde skulinku do těla a vyžere jí kompletně celý vnitřnosti. Takže v Amazonii se nesmí čůrat do vody, protože tady ta rybka ráda cestuje proti proudu do teplejch lázní a pak tou pánu může skončit i amputací. Bagre, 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 bagre. No lečero, Marko. Lečero to bohužel není. To by byl jiný mazec. Sej, papagaj, můj bueno papagaj. Grande papagaj, Marko. Takhle podivnou a zároveň nádhernou rybu nedokáže vytvořit žádný jiný místo na světě. Jenom amazonský deštný prales. Tady ta ryba hraje snad všema barvama, kterýma by malíř namaloval ten nejkrásnější obraz. U nás se mu říká anténovec červenocasý, ale v Amazonii ho každý zná pod názvem papagaj, což je v překladu papoušek. Je to takový papoušek pod vodou. Pirajba to sice není, ale udělal mi úplně stejnou radost. Děkuju. Každý den měníme stanoviště, ale pirajba jako kdyby zde vůbec nežila. Putujeme dále proti proudu. Řeka bohužel stále klesá a Jakub moc dobře ví, že tak je zcela bez šance. Bojovat s přírodou ale nelze. Můžeme jen čekat. V této oblasti je několik rybářských osad, kde má Marko mnoho přátel. Buenos días, Wilson. Mi nombre es Jakub. Él es un buen pescador. Sí, pesca lechero. Lechero, sí? Sí, lechero. Pero vamos a mi casa. Jak následně zjišťujeme, Wilson je jeden z mála rybářů, který se jako mladý pokoušel cíleně lovit velké pirajby. Popisuje nám několik míst, kde v minulosti viděl obří slunce u hladiny. Wilson nabízí, abychom sebou vzali i jeho syna Luča. Řeku zná stejně dobře jako jeho otec a může být platným členem expedice. Na rozloučenou ochutnáváme místní alkoholický nápoj Chicha de Chonta, vyráběný z palmy nazývané Chonta. No, řeknu vám, že chutná to zvláštně, ale abych chytil lečero, tak bych klidně vypil Chicha de motorovej volej. S Lučem na palubě tentokrát měníme směr i strategii. Expedice se vydává níže s proudem. Míříme do hlubokých meandrů řeky. Pirajba má v povodí řeky Amazonky pověst nepolapitelného monstra. Roku 2004 byl na řece Napo
zaznamenám děsivý případ dvou mladých rybářů. Jejich síť uvízla snad na dně řeky. Mladý José skočil do řeky, aby síť vyprostil. Na hladinu již nevyplaval. Druhého dne byla nalezena obrovská pirajba, zadušená tělem nebohého Joseho. Další dny věnujeme spodnímu úseku řeky. Tok je zde širší, hlubší a doufáme, že by zde mohly být i pirajby o něco dříve než v horní polovině řeky. Voda již neklesá, ale pokud nedorazí období dešťů v plné síle, jsou naše šance minimální. Zaváže takhle každý dvě hodiny je doopravdy hodně vyčerpávající. Řeka tu má neskutečnou sílu a po celých těch dnech toho mám už doopravdy dost. Celý den chytám na stržení ryby. Celou noc pak hlídám pruty, který se sice teda doteď nehly, ale ještě jsem se tu moc nevyspal a asi ani nevyspím. Volejí od prutů, to nepřichází v úbahu, protože kdybych náhodou šel spát a kvůli tomu jsem o rybu přišel, tak to bych si to tu asi musel hodit na nejbližším stromě, kolik jsem tomu dal už energie. Tady na vodě moc komárů není, ale za to je tu asi tak tisíc jiných broučků a takhle vám rozkoušou nohy. Škrábete si to i ze spánku a to je to nejhorší, co na druhou stranu můžete udělat, protože pak vám do toho mouchy nakladou vajíčka. Taky se vám může stát, že si pak přivezete červy v nohách. V Amazonii můžete zažít velmi pozoruhodné věci. Někdy vám začnou ryby skákat dokonce i sami do lodě. Kvátro, synko, posíble. Nevím, kolik jich skončilo v lodi, ale tomuhle se říká chytání ryb do lodě a pro dnešek máme nástrach určitě dost. Nad řekou se ukazují konečně silné bouřkové mraky. Začíná pršet. Jenom nesmí přestat. Já! Konečně pořádně prší. Prší už 5 hodin v kuse. Řeka se za tu dobu zvedla minimálně o 1,5 metru a pořád stoupá. Pokud někdy máme šanci na pirajbu, tak je to dneska. Kube. Tak to berou. 3 hodiny ráno. Pořád bez záběru. Těsně nad ránem se obří naviják roztočí do nezadržitelných otáček. Tohle nemůže být žádná jiná ryba. Není pochyb. Na prutě je gigantická pirajba. Kámo! Stop motor, stop motor! Arriba, arriba, Marco, arriba! Ah!
Tak tohle byl můj životní souboj. Úplně spálený palec. Demasiado grande, muy grande, grande. Měl jsem vybavení, který bez problémů zvládá 300 kilový ryby na moři, přesto jsem neměl vůbec žádnou šanci. Jo, měl jsem naproti pirajby, ale tohle bylo naprosto neovladatelné. Ráno se nikomu nechce ani mluvit. Všichni to víme. Jen se bojíme nahlas vyslovit odhad, jak velkou pirajbu jsme po více než tříhodinovém souboji ztratili. Už si nedávám žádnou šanci, polehávám v lodi, Marko je psychicky úplně zničený, protože jsme tomu dali všechno. Dali jsme tomu veškerý čas, dali jsme tomu veškerou energii a jsme úplně na dně. Máme před sebou jednu z posledních nocí. Sil moc nezbývá. Celý tým jede na doraz. Představte si, že ta naviják jede tak rychle, že člověk vůbec neví, co má dělat, že jsem měl až strach se prutu dotknout. A to je pirajba. Konečně je naproti. Konečně je naproti! No, mas, no palos, aquí palos, mucho palos, mas río, mas río. Už skoro nemůžu, ale už musí být někde pod lodí. Myslím si, že má tak 120 kilo. Tohle je ten pravý král řeky Amazonky. Zabral těsně nad ránem. Za chvíli svítá, takže s ním honem rychle na pláž. Budem si moc prohlídnout za světla. Vamos a la playa. A la playa. Je to doma! Je to naprosto fascinující tvor. Když se podíváte na ocasní a hřbetní ploutve pirajby, tak je úplně jasný, proč se týhletý rybě říká amazonský žralok. Protože v podstatě tvar naprosto přesně až po hlavu kopíruje žraloka, až hlava připomene to, že se nejedná o žraloka, ale o slunce. Zajímavý je na lečeru to, jak malinký má očička. To je přesně důkaz toho, že neloví pomocí zraku. Naopak tomu používá tady ty dlouhý vousy, kterýma lečero jede po dně hlubokým korytem a jakmile se cokoliv těch vousů dotkne, tak pirajba potom otevře rychle tlamu a pod tlakem vlastně kořist nasaje dovnitř. Samozřejmě velikost tady té ryby v Amazonii nahání domorodcům strach a tradujou se zde až hrůzostrašní legendy o tom, že pirajba útočí na děti a na psy a i na dospělí lidi. Tady ta pirajba má tak kolem 120 kg a pokud si představíte tvora, který může mít třikrát, možná čtyřikrát tolik, pak z ní jde doopravdy strach. Expedice za amazonskou pirajbou nás stála hodně sil. Ale jsem rád, že jsme měli šanci se setkat a zdokumentovat největší druh slunce na světě.